Jo, jde to, tak to je super. Já musím pravit rebuchety, víš, mám trochu poničený. No, já jako dobrý, no, sice tady nějak jako pomalu válčím. Hele, s touhle dílku můžeš jít dohánět. Au, nechte toho, dobrý, v pohodě. V pohodě, stahuju se samádičkou, dobrý, ale v pohodě, chtěl by to toho. Nějakýho. Kdybych ty dveře otevřel a nalítnul bych tam z druhé strany, ale... Co to má smysl, no? Jak dlouho to budu ještě rozbět, borci, to by mě zajímalo. Já tam nalítnu, já na ně kašlu. Jako co já tady budu jako dělat rok? No to kašlu, otevřu to a jdu dovnitř. Varování, Ravko, no to já vím už dlouho. Počkej, co dělá? Ježišmarja, ne, to jsou ty. Trprčic. Nechte je na pokoji, oni vám nic neudělali. Oni jsou hodný. Možná. Jděte sekat dřevo tady. Jděte pryč. Oni projdou. Já je tady nechám chvilku. Já počkám, až projde skrz. Mám tě pozdravovat od Holyho tady. Taky zdravím. Ta kavalérie francouzská má skoro 200 HP. Ty jsi vždy bral bratr proti mně. Co? Teď vyjdou píkemani, až si KO, já jsem KO, Google KO s paladinama. Paladinama nejseš KO, musíš správně jako taktiku to chce. Já na něj vlítnu. Bude záznam, no, snad jo, na Twitchi, no. No uvidíme. Znamená, že to nějak rozkousku na ten Twitch. Jako vždycky hru. To by šlo. Už jste si mohli vybrat, že jo. Bych chtěl na to koukat, má to 10 hodin. To jo, no. To je řádná dávka. Už budou skrz. Já radši otáhnu dál ty stroje tady. No! Pěkně roztahanej, ty oviný. Já, no dovol. On tam čeká s těma loděma, o co? Ne, nešejte na to! Dostávaj ty krásu, těch tady je. Oh, this is beating. Já. Ne, on mě žene k vodě, ale to je špatně. A je prostě špatně. Mě žene k vodě! Tak, máme problém. Okej, pak. No. Jako bolí mě to teď trochu. Jako není to zase strašný, ale jako bolí to. Jako umíráš? No trochu, ale dobrý, jako zatím pohodě. No a jedu další, ale. Jako dobrý, zatím jako dobrý. Já tady zaměstnám Starantra trošku. Už mám strašně červeno, ale, už mám červeno, dodělávaj. Už dodělávaj poslední, jako. Pár lodiček jsem rozbil. Oh shit. Na mě se žene hejno. Hejno slonu, ty. No, tak si je užij, protože já už tady mám dost. Tak. Ale on taky hejno, paladinu a hejno. Tak do toho, na co čekáš? já tam na něj asi nalítnu, jako. Já tam prostě nalítnu s tou, co tam mám. Ty to můžu využít, že jo, než si udělá armádu. Že aby mi tady zůstali, že jo? No, ty krása. Počkej, někdo utočí. Taká mini lodička, bro. Ježiš, ty jedou strašně pomalu, ty. Ne, žena. Jaký to?
Dajte dovnitř. Já nemám ale úplně zdravý data, no, to se pěkně napadá. Ty, já jsem se prohrál, ty. Jsi zase prohrál, ty krása taky dostává na, jako to, ale dobrý, tam dostanu. Já to tam dostanu prostě, já to tam dostanu. Já to tam dostanu, ticho. Ticho, jdu na to. Jdu na to, to rozbijem. Já nemám ale úplně zdravý teda. Jde, ahoj. Myslíš, že tady furt? Nebo jsi teď přišla znovu? Tak, hele, bacha, jo. Ty krásu, tělej tady dovnitř! Ne, nechte. Dělejte, jeďte dopředu. Dopředujte, rozbijte to. Jo. Jasně, ty dveře. Já nám dali suroviny, ty. Nechte dovnitř. Ne, do prčic, oni to nedojeli. Počkej, to je otevřený, ale. Je to otevřený? No to není zavřený. Počkej. Otevřete to. Je to otevřený? Není. Aha! Ne, pryč. Dělejte. Moc rychlý. Památ! Dobrý, teď. Zabít. Right now. Tak, zabít. Dělejte, rychle! Rychle, a potřebujeme skrz, ale potřebujeme fakt skrz, jako. Tak udělám další tři. Ne, slon! Rychle, dovnitř. On mi to chce zničit. Rebelant jeden. Zabít slona! Zabít to! Rychle! Ty lodi mě začínají ale pěkně vytáčet do červené, já si udělám jako tomu. Ne, hele, oni mi ty lodi nic nedělají, ale. Tak to je dobrý. Nic moc teda, jako. Cože? Jak to, že tady neděláte? Jak to, že nic? Já mám tak málo jídla. To jenom kvůli tomu, že tady zase nemají polenu. Rychle. Co děláte? Rychle makáme. Jedeme. Dáme. Nechoďte tam. Ježišmarja, co děláte? Jdete pryč. To je pryč. Je to zavřený? Tak to otevřem. A dopředu. Na bránu. Dělejte. Čup. Otevří dveře. Tak, já se tam dostanu. Ty, já mám strašně moc... Řekněte, že to odstřelu, jo? Moc dřeva, nemám to, ty. Ty nesusuruj na té mapy prostě žádný už. No jako já tak jako vystačím teď ještě jako na chvilku a možná, že ho dorazím z téhle strany. Možná teda. Proti komu vlastně jedu? Ale to je Ravka mě tady jako trošičku jako hypnotizuje. No to je Ravka. Ježíš, zase oni! Já ten srandu. Ne, prostě na něj nebudete šahat. Ne, já prostě potřebuji dovnitř. Já se tam prostě dostanu. Prčic. Kram. Lej, jeď, my ti uchráníme. Bude po dnešku zítra stream? Ano, no to ano. Tak a dovnitř rychle, dokud má otevřenou. Dělej, otevři to. Otevřít. Dělej, otevřitá. Tak jsou normální, oni před to beranidlo vlezou. Dělej, otevři to. Tak, já jsem tady právě teďka pozabil naši hromadu. On to nedá. Rychle otevřený. Jo. Dobrý. Pojď. S takovou trošku to moc neuděláš, ale kámo. Kdo tě pozabijí, jo, akorát. Pojď, ono to trošičku jako poplácá, neboj. Ono to na chvilku trochu poplácá. Pojď. Hele, dobrý, jo, dostal jsem se do města, to už je dobrý. Ale téhle, to už rozbijem, to rozbijem tu bránu a navítnu tam. Nebo všechno bude, uvidíš. Bude v pohodě. Já bych tady rád odstranil ty jeho lodě, mám... Já jsem to nějaký pozabíjel teďka, hromadu u sebe. Já bych potřeboval tady jenom nahoře ho trošičku poplácat. Je, oni sem zase lezou.
Ne, ani na to nemyslet, jako. Já ty lodě jako nevím, no, jako můžu mu je rozbít, jo. Na ně vlítím z druhé strany, že? Že mě štovat nebudete, jako. Dotkněte se toho. Aha, já mám limit. Ravko přesně vyvádí tohle, není možný, ale. Ravko vyrábí jenom lodě, ne? Ne. Ravko, Ravko mě štve teď aktuálně. Velmi. Velmi mě štve. Já bych na něj teď nalítnul, ale já potřebuji projít s těma... Projít s tou bránou, jako co nejdřív teda. Nejlépe. Tak pojď, otevři to. Zavři to. Jedem rovně. A rozbijem to prostě. Já bych potřeboval tady redukovat, tyjo. Nechceš mi tady pomoct jenom od té vody? Já teďka momentálně mám co armár u něho. OK, tak jo. Jdu tady trošku něco zkusit podobět, ty on staví furt ty hrady. No, ona tam nedojede. Hrady, to je hrozný. Ty jo, ale já se tam nedostanu, on to zase opravil. Já se to nedostanu teď. To je v háji. To je rozbudu. Kdybych chtěl, jako. Bych ho rozbít to. Rozbít to loď, nebo tom teď netušit. Teď jako netušit. To je prostě nalítnu na to, až mi to je cekl, nazdar. Ježiš, já nevyrábím vojáky, proč mi to nikdo neřekne? Ty brady, těch slonů mají tak strašně moc. No jej, strašně moc. Nevím to teda, jako jo. Já bych potřeboval, ale já bych fakt strašně potřeboval, jak to zlato. Co mám dělat? Co mám dělat? Pomoc. Co mám dělat? Já nevím. Já se tam jako můžu dostat ještě. Ale ta brána jako je trošičku rozbitá, ale... třeba víc ještě. Ale... A jo, mám tady vlastně nějaký, tak já je pošlu nahoru. Z té strany se bát teda jako nemusím, takže to trvá nějak. Ty, já jsem se prohrál. Jo, vlastně bych mohl, jako... Zkusit na ty lodě nějak zautočit, kdybych tam hodil... Čkej, já mám nápad. Ale že to postavíte rychle, že jo, že to postavíte. Že to postavíte, dělejte, jsme měli trochu narušit na začátku, no, nějak menšíma útokama trochu rozhodit. Měli jsme na ně trošičku zatlačit. Ne, už jdou po nich! Halo, halo, tady jsem. Ne, co děláš? Počkej, co tady zase to? Ne, počkat, co to je, kam to jede? To je tohle, ne? Počkej, ne? Ne? Ne, nechte to, postavte to! Jo, ještě kousek, ještě. Ještě! Ten hrad dáte, pojďte, děti! Jo! Pojďte! A tohleto se tím být ale nebude. Tohleto se tím být nebude. Zase tam. Ty jo, to se neobráním tady, kámo, asi. Oni využili toho, že mě někdo zničili. No. Počkej, ty to neobráníš? Ne. Jak jeho neobráníš? Blí! Ty jsi rozstáhnej po celý mapě, to dáš. Bávám se, že ne. Ne, se neobávej. Just do it! Tady to bylo totiž furt dvě armády proti mé jedné, no. Just do it. Just do it! Tak dobrý, tady jsme to tak trošičku jako odřízli, řekněme. Jistý.
stream. Ty Lone! Díky vám za follow, vidíme teda. No já nevím, no tak já tam jako, já když tam nalítnu, tak tu tam zničej ty podle mě. Takže já to musím prostě beranudlo. Ale kde se dá udělat ještě nějaký ten výzkum pro tu beranidlo? No máš to hlavní budově, ne? Já to mám ale tvrzené beranidlo. To je asi max, ne? Asi jo. No ne. Ne, počkej, dít, to by mělo být pobytý a takovým železným. Tak třeba to nemáš jakože ta rasa tvoje dispozici. To moje rasa je na nic, jo. Balistika, no jako balistika mi teď jako k ničemu, už to stejně dávat nebudu. Ahoj, vítej. Máš ještě Vampire 3, ne, a neba mě to moc, jako ta trojka. Mám rád Age of Empires 5. Prostě tak srdce a ještě víc, Age of Empires 1. Tak mám tam nalítnout, nebo... Ne. Tak to jsme si teda jako nedomluvili, ale tohle. A dost. Jako, já ti dám si tady stavit věžičky. Jako prolet stále skrz, ne, ježišmarja, gujíčko, tyjo. Dělejte, zničte to, dělejte. Já byste nám už jdete se těžit ani. No, je to, ale taky musí taky do zásoby, jo. Dáme. No jo, no. Já to, že ne. Dáme. Hele, já už jdu skrz. Tak, rozbito, tak, a teď už jsem se fakt naštval, jo? Na bránu, rozbíte to, dělejte, hned teď. To tady, ne, počkej, tady to rozbíte, hned tady. Dělejte, rozbíte to. No dovnitř, výborně. Výborně, nahrát, rozbíte všechno. Dovnitř, rychle. No, tak jsem se nějak ubránil, no, ale... Za jakou cenu? Točkej nebo co dělaj? Dovnitř! Já si nemůžu procpat. Zděláte srandu, ne? Hoši, sakra. Dovnitř! Ano, teď můžete začít plenit. Jen pleňte. Rozbít to nebo to nerozbít? On zavřel dveře! Rozbít! Dveře! Teď, hned. Bum. Bum. Super. Jo. Dostáváme se dovnitř. Rychle, probíte to. Dělejte, rozbíjte ty dveře. Rozbíjte ty dveře. Ať tam můžeme poslat armádu. Hned. Já už nemám z čeho vytvářet tu armádu, ale. Nemám co těžit. Nemám to zlato, jo, musím něco prodat. Jo, výborně, rozbít hrad. Hrad hoří. Vinný dělej. Teď je to tady, rychle, jdeme na to, pojď, Ravko spadne, pojď, to dáme, pojď. Že by jim taky docházely ty suroviny teda? Jo, hele, jo, už to dáváme, jo, další hrad dole, jo, pojď, teď jsem se fakt naštval, nádherná práce, dámy a pánové, to je e-sport jako svině, čekujte to. Vytvářím další vojáky, rychle, prodám něco. A rychle vytváříme. Jo, budeme tam, dobrý, pojď, další spadne. Vinný, rychle, jdeme, pojď. Dělej. Neseč! Už jsem skrz! Rychle! Já stojí pořád... A sakra! Další sloni. Plením! Rychle, pojď! Dejte, rozbíte to! Já dobrý, kámo, já se prorážím skrz. Teď jako... Já se tady snažím bránit, takže... Rychle skrz, já jim jdu rychle pomoct. Pojď. Jo, dobrý, jo, je zůstatek zlata, jo, prčice. Co mám dávat, já nevím, co mám dávat.
Počkej, kamen, pojďte. Jo, kamen. Kamen. Počkej. Kde má to svoje to? Jo, rychle, tudy. Sem. Rychle rozbít. Další hrát, vidím. Rychle. Rychle, se budete hrát. Mám jít na centrum rovnou nebo na hrát? Znič centrum, no asi. Já, tyjo, kdybychom jako rozbili centrum, já nevím, no, možná, že má to, ale zatím dobře to plením. Pokud na něho jako ne, jo, ale už je tady Lukas, ale dobrý, dáváme to. Tak já jsem se zase obránil, ale jako, já už to moc nemám, no. To moc nemáš. Není co dotěžit. Ne, ale dávám to, pojď, nesmíš přestat. Běž, svým, snům. Jo, pojď, no to spadne, spadni. Spadni! Rychle, rozbíte to, hoši! To dáte! Rozbíte to! Rychle! Dobrý, v pohodě. To fajn. Už to plením. Ale já teď možná začne Ravko utíkat, že jo? Teď Ravko začne utíkat a možná uteče k Lukasovi. Ale z této strany už to jako máme docela. Další hrad bude dole za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 3, 2, 1, další hrad je dole, spadni, ani, další hrad je dole, a teď centrum, budu na centrum, končí na centrum, tak, dobrý, už to padá, Centrum down! teď už teda jako postupovat směrem k tobě kolem. Ale to mě ještě teda čeká... Počkej, on je tady s Lukasem, takže teď už jedu na Lukase trochu. Já jsem Lukas... Jo takhle, ono je to vlastně... Ty jsi ze strany, ty máš nejblíž Karla, Ravko je ve prostředí, jo, a on se snažil sem ke mně taky dostat, jasný. Ravko stavil strašně moc lodě, no. Má tady další, vidím ho, počkej, ne další, to je Lukasovo, rychle, já jdu na Lukasovo ten. Rozbíte to, rychle všichni tam, všichni na centrum. Potřebuji další vojáky, potřebujeme další posily. Rychle, to taká. Ne. Rozbíte koňáky. Přesně tak. Za chviličku nebude mít odkud vyrábět. V pohodě. Myslím, že by si mohl ještě popsat, jak nastavit ty zprávy z Twitche do RCT, já to zapomněla. Normálně, nahoře, v options, jakoby, kdy je ta disketa vlevo nahoře, tak tam, Merčo, musíš to rozkliknout, tam jsou options, zaklikat tam všechno. OK, teď začnou vyskakovat prostě zprávy, spam, jo, prostě. Jenomže, ono se to dá, ty zprávy, které dole vyskakujou, nastavit, stačí, jakoby vpravo dole je takový datum, je tam datum, na to se klikne, na to datum nad počasím, a tam se otevřou zprávy, okýnko se zprávama, a vpravo nahoře je ozubený kolečko, jakoby nastavení těch zpráv, jako takový ozubený kolečka, takže tam na to klikne, a otevře se okno, kde je vlastně zaškrtávání, jestli to má upozorňovat na to, kdo zemřel a tohleto, takže tam si to zaškrtat. Já tam odškrtal pár věcí a normálně to bylo v pohodě a nechodil mi ten spam, jo. Tady na tohle bych vůbec nešahal, ale určitě ta předposlední možnost by měla být určitě zaškrtnutá, ta poslední taky. Předposlední a poslední by měla být zaškrtnutá v tom Twitchi, v těch options, hele, nahoře. Ta by měla být určitě zaškrtnutá. Se ty? Potřeboval bych, abys postavil další aspoň dva marketplacey. Marketplacey? Mhm. Dva? Mhm. Můžeme tradovat zlato. Jakože s vozíkama. Dobře. Další dva marketplacey. Už taky stavím. Já už taky teda. Už jdu stavět. Kde jsou marketplacey? Počkej, a... Jo, Krafák teď hraje RCTčko, jasný. Tak mu to řekněte, no. Takový nenápadný, no.
takový nenápadný. Jako kdyby sama Verča chtěla hrát to? Chtěla hrát RCTčko, to by taky vypadalo, musel bych. No už to plením, kámo, už to plením, pomalu ale jistě. Dostávám se kupředu. A Ravko se snaží, jo hele, tak já už jedu skrz, hele, já už jedu skrz. To rozbíte, rozbíte to. Ale už to dostávám. Ne? Dead Angel dal host, díky moc za host. Díky moc, nebýblop? Nebýblop. No já jedu skrz, kámo, ale jako z melu z posledního teda, abych řekl. Jako taky umej tady kradej to dřevo, ne? Ty repelante. Co? Já už taky nemám nic. Tak tam zdobil nový území, tak musíš poničit ty věže, kámo, ať máme co těžit. Za to mi něco pošleš, mizero. Já už jsem taky poslal nějakou jízdu, aby tam pomohlo s těma věžema nebo něco. To, ale tady nic už není. Tady máš strašně moc dřeva, tady. No tady nahoře, no. Kde jsi to dobil? Tady nahoře. Tady, hele, dokonce, tady hromada zlata. Tady jsou dvě hromady zlata. Kde? Počkej, vy jste mi... No jo, já si chci nevšim. Dělej Berta. No jasně, že to schání pro krafa. No já jsem právě nevěděl, viď? Já myslím, že streamuje to. ETS-ko jsem si zprávil. Hele, tak teď už nalítávám Kravkovi, jsem Uravka. Já do teď čistit ty věže. Počkej, co to tam čistíš? Dopředu, vykašli se na to, pojď na něj. Vykašli na věže, pojď na něj. Pojď na něj, ten teď jako bude v háji, že jo? Teď už ukryl všechny ty. Já to jdu rozbořit, doufám, že tam dojedu. Hele, ten je centrum města, staví nový centrum města vzadu. Lukas, tady nahoře staví nový to. Tady. Aha. Rychle, hoši, já nemám to, já musím poslat nějakou novou armádu, protože já nemám vůbec nic, že? Já teďka mám armádu, ale, no, ale... Verčo, tak když tak napiš, kdyby byl nějaký problém, ale ať to normálně, tam to nastavení ani zeškrtá, ať si to upraví fakt dole přes ty zprávy a přes ty usbený poločka vidí, že to pojede a tam si odškrtat, co nechce. A mělo by to normálně běžet, jako tam dejte feedback. Ale to v tom nastavení, v té záložce toho Twitche, tak nahoře v tom options, tak tam by fakt mělo být poslední a předposlední, měl by měj určitě jako zaškrtnutý podle mě. Prostě já to tam takhle mám a jako funguje to. No. Jo, tak centrum rozbitý, já myslím, že Ravko ustupuje k tomu, ke Karlovi. To zní dobře, tady jdu ty věže, abych mohl těžit zlato. Že to tady necháváš na mě. No jo, tak. Sakra. Já počkám. Já jsem tady bránil dvě armády furt z mé strany, takže. To vím. Kamaráde. Já vím, ale on sem jde, ježiš, Kája. Kája a je jeho. Jestli to mám asi se stáhni, já tam přijdu. Se stahuju, ale on, no. Nech ty, na pokoji ty, rebelante, to jsou... Zabijte ho. No, utíkej, já už tam jdu, utíkej. V armádě, protože jsou tady sloni, no. Už nemůžu. Utisněme s tím paladinama. Neposílej na smrt. No. Utíkejte. Ne. Jeden to dává. Počkej, tak já tady aspoň rozbořím ten. Tady rozbořím aspoň ten. Ne. Oh, tady je další hrát. Jak to je tady hrát? On to postavil. Jo, já to obešel. Aha. Rychle, to rozbouříme. To dáme, počkej. No, rychle. Ať zautočí na tebe a já to vemu beranidlama. Rychle. Ne, ať stíhlej na tebe, sakra. Ne, to nedám. Já tam nedojedu s těma beranidlama. Protože se tam ani nevejdu teď. ryb jedno beranidlo. To počkej, jaká uhnu teda. A teď já budu mít asi potom beranidlu. Hej, dobrý, už bouká. To půjde rychle dolů. Tak, já udělám nějakou armádičku, ale tím to jde. Už tady beru pár vojáčků, sice beru pomalejch, ale tak... Aspoň něco. Tak. To útoku! No, už mám skudený kafe. Okay.
Ale jo, teď mě to kafe docela nekoplo, tyjo, to předtím, ale to předtím jako nechtělo nějakým čučím, tohle. Asi špatná dávka. Špatná dávka, no. No, výborně. Počkej, to se dá obejít, ne, to obejít. Počkej, nebo ne, vrce, asi tady to. Jamesy, díky moc za follow, vítej mezi námi, hype. Ječe, ten Pempers mám ještě na CDčkách, fakt, tak to si závidím, jak chci toto? Chci to vybrat toho starou, někde sehnat na eBay. A nebo od Ravka, můžete jim si najít CD. Výborně, sudeme se dopředu. Jo, spadne to někdy ten? Snad jo. Ty krásu mě tady já si jdu trošku pole zrušili. Jsem paladiny a počkej, prodám vlastně jídlo, mám vlastně nějaký dřevo, ještě mám nějaký kámen, no moc nejde. Ne, dobijou mě, ne. Kecáč. Mě tady zničili hrady. Tak já, počkej. Ještě projedu tady a to. To dáváme. To je dobrý. Už mačkáme. Tak já ti trochu pomůžu. Tak mi zkres. Nice. Dobrý, pojď. Jdeme. Předu. Mám tam nalítnout. Kolik Age of Empires co hraješ? Což je kolik š? Či co je š? Šlet? Šoků? Šalala? Se skočupníkem. No, nefunguje, neskoušej to. No, přesně tak, on je to rozbitý. Objevuju, jak je to tady u nepřítele. Počkej, jenom to tady jako obědu. Hele, Ravko se přestěhoval kousek vedle. Mají tady ty hradby. No dobrý, pojď, ale nemají ty, mají. Máš. Dobrý. To v obědu, počkej. Ale tady z druhé strany by to, počkej, ne, tady jsou hradby taky, to prčic. Tady jsou všude hradby. Takže budeme muset probourat. Ale nejsou tam dveře, takže tady bychom to mohli vyčistit ještě. Hele, až sem můžem. Až sem můžem, tady už jako všichni u Karla. Ne, mě padne hrát. Kde mají hrát? Tak, dodávky dřeva ukončeny u něho. Zbijeme tady to. Tak, posílám další ty. Mám poslat nějaký ty. Beranidla, budu se vám hodit. Budou určitě. Lodě má, hele, to se teď už jako nevyplatí, jo. Možná. Nevím, já mám stejně rád jako, nevím, jsem pozemní útok, teda jako, než ty lodi. Je to tam krásně plníš, tak tady je to rozplněný teda. Tady je to taky rozbitý, tady je vzduch čistý, takže teď už jako, teď to tady máme všechno, všechno je to naše. Hlavně teď můžeme dotěžit ty lesy, že jo, a tak prostě. U nás už není nic, teda u mě. Postav si nějaký ty převozníky. Co? Ty převozníky si postav, ať můžeš obchodovat se mnou. Jo, jasný, no. Pro peníze. Tři. Nedostatek zlata. Máš nějaký drobný? Hele, pošlu ti. Já můžu prodat trochu toho kamene. Tady něco máš. 1, 2, 3. 1500, děkuji. 1, 2, 3. Já si udělám ty převozníky. Co tady píšete? Kolik stojí Age of Empires, co teď hraješ? Necelý 200. No. Já jsem to kupoval tak před měsícem. Ale to dobrý. Nestahuj to. Tak někdy si musím kupovat.
Tohle nestahuj, to je klasika, to by si urozil. To už si nezaslouží, možná v té době, když to vyšlo, ale ne teď. Co si tady dělají ty vojáci tady vlevo? Tady hoře, on ty stěny jak tam lítají, jsem na zpátek. Wiu, wiu. Asi nějaký speciální oddíl, rozumíš? Speciální oddíl, aby byly furt jako to. Tady mají tolik ovcí ještě nezabitých, tyjo. Já jsem něco slyšel, že na mě útočí, a nevím kde, počkej. Ne, počkej, to je blbost. A je to tady docela taky pustý, tyjo. Ty jedeš ještě? No jestli no, tak ty to 12, ne, tak jako... Jedu... 10 hodin, 38 minut. A žiju. Jsi už unaven, no teď mě to zase nabilo, já jsem, asi to kafe prostě reagovalo později, snad tam to druhý, no. Můj organismus je nepředvídatelný. Takže já to teď to třetí tady mám, a mám ho studený. Aha. Ale musím říct, že tohle ten 12-hodinový stream je fakt jako pecka, že se to fakt užívám, jako. To je dobře, to je hlavní, to je to nejdůležitější, jo, když se bavíš ty, tak se bavíš diváci. Jako fakt dobrý. A oni se tady tak, až tak, jo. Tolik věží postavil teda. Tolik hradeb. No ale to se, to bude skrz, hele. Já na to vlítnu, čiž že jsem. Žádný... Mušky. Co pryč. Tak. A skrz, jdeme. Tady je to nejtenčí, podle mě. Ne, pojďte. Rozbijem to. Otevřít penitlem. Ty se nehneš. Nehneš, zůstaneš tady na místě. Překvapí. Otevřít hranice! Jak pojďte vázit ty šípy a ryb. Co to? Počkej, to je té? Drozerix hraje! A to je taková Kagan hudba. Už jste vyhráli. No, jsme takovou blízkou, už jsme to vyčistili, tady celý tohle dom. Asi tak, já jsem se ten nepříznivý stav otočili docela pěkně. On se tady bojí, jako jo, přece zase vždycky, jako jo, vinný úplně nejnatuněnější a vždycky, ježišmarja, já mi to nedal, jo. Ty, ale jako, měl jsem problémy, jako, to fakt mě likvidovali. Asi problémy, ale tak. Docházeli mě suroviny. Až přece mě. Tak jasný, ne, to jsem samozřejmě v to doufal. Chci se, kde to koupil, kde jsi to koupil, co to kupoval, kde? Pajdžov. Ty jo. Kejtu, jak to jmenuje? Kejtu? Jo, to je ono. Hele, těch shopů je strašně... Těch shopů je strašně moc, tyjo, tady těch... Normálně, hele, zadej to na Heureku, normálně to hoď na Heureku. Přesně tak. Oni to totiž neprodávají jako krabicovky, oni to hodně prodávají, tu HD edici prodávají jako to, jako klíč. Já myslím, že není HD edici, ne, možná je krabicovka, ale... Asi je, no, možná asi je, ale více prodávají ty klíče, to vím. My taky, oh, Mastery iPod. Jo, počkat, tak to bychom měli dát ten další giveaway, co? Ale tak počkejte, my to tady dořešíme. OK, tak za 5 minut tu jsem, tak jo. Nehorece máš od 245, tomu nevěřím. Tam totiž spadá i to Key for You, tak by se ti ukázalo. Tak třeba to podražili. To je nějaký moc, jako. Počkej, není to už skrz? Já to tady rozbím nějak divně. To rozbím? Jo, to rozbím. Je to jenom dřevo. Jo, to padá rychle. Já to ještě mi středím zezadu, píš, tyma. Giveaway je furt běží, jako, furt běží, takže když tak můžeš ještě nic, tak pecka. Já ti zdravím, Sniper? Sniper CZ? Ježíš, on tam staví další, rychle. To mě nic. Už tam jsou sem. Já budu dřív, ale. Děkuji. A jsem tam. Já taky, já mám střelce, já mu zabijím ty vesničany. To nebude mít skres, počkej. Nebude mít skres, on to bude mít skres. Počkej, to nemůže mít skres. Ne! On to fakt má, tyjo, to si děláš srandu, ne? Tak, já vytvořím asi další a pustím tam. Kolik toho máme? A jo.
Ty, já mám tolik peněz, všeho. Máš ty obchody? Já nevidím. Co? Počkej. Kde? Počkej, kde to až máš? Co pak? Tady. Aha. Hledám obchodák, víš? Já mám tři. A kde máš ten nejbližší? Nejbližší, já mám všechny jako u sebe. Tady. Tady jsou dva a hnedka kousek na sever, a to je třetí. Tak to, jo, vidím. Tak to rozposílej to na to. Ale neposílej všechny na jednu, protože budeš mít peněz. Jak to? Pošli třeba dva tam. Art? Mhm. To jsem neřešil toho nikdy. Ale to je dobrý, to dáme už. Ježišmarja, já tady nekoukám, on mi to všechno zase vyžere. Viní! Je hrát, počkej, tak to vemem z boku, ne? To tady proděrám z boku, počkej. Jup. Ale tady je to vykácený všechno, krásně. Hele, tady to proženem. Tady to proženem. Z boku. Vyšel z boku. Ne, oni jdou zase potom. Ježiš, ne. Tu douru tady. Proč rozbíjte tohle, to jste normální? Tady to máte rozbít. Au, katapulty. Rychle, musíme se dostat skrz. Rychle, už to budu mít rozbitý. Hej, au. A rozstřídlo se tak rozbíš ty. On teď pojede ke mně, počkej. Ale už mám půlku tady rozbitou. Já zkusím rozbít, ty máš jípařanou. Rychle. Jo, už to bude. Jeden jsem rozbil. Ještě, už to bude. Ne, už dostávám. Ne, rychle. Já dostanu. Už ničím třetí. Už je mrtvej. Jo, jsme dovnitř. Vyplnit. Všechno vyplnit. Ha. Nedáme ten hrát? Já dám ten hrát. Jo, já si dám to, si dám tady to. Já toho moc nemám, tyjo, já se na to koukám. Počkej, kde mám to? Kde mám nějaký ty? Nemám. Asi ještě možná vytvořím tady nějaký. Už to je tam, se tam vyvede úder. Nechceš někdy vyzkoušet Shopping Center Tycoon? Vůbec nevím, to jsem nikdy neslyšel, tyjo. Crafted streamuje RCT2, já to vím. Už tam ty lidi můžou psát do té hry, nebo mi tady někdo nedal feedback. Pome chalani. To dáme. Já už jsem, jo, to jsou tvoje beranidla. Dobrý. Jo, rozbij to. Počkej, co se děje? To ti všechno pochcípalo. No tam měl ty slony, tak mě tam... Ježišmarja. Nebo já mám ještě hodně armát. To je zlo, jo, to je takový zlo tohle. No já už taky umírám, už jdu z posledního. Já tam rychle někoho pošlu. No já si vytvořím armádičku, chvilku počkáme. A jsme v ripu. Už je tady vytvářím. Tak chviličku. Prodám ještě nějaký věci teď, už tu prodám prostě. Vyrobím ještě jedny paladiny. Pohoda. Takže to baví, tyjo, tak nastavit ty hradby a zbytečně se zdržovat. Nejlepší obrana je útok. Budeš streamovat jinou hru, nebo jak už je konec? Co? Co? Ta věta. Špatně napsaná. Budu streamovat. Nebo pak už je konec. Pak už není konec.
Ještě není konec. Ještě není konec, protože já jsem říkal, že mě, nebo vy byste mě teoreticky to měli to ukecat ještě na to. A to je přes půlnoc. Zatím dobrý, zatím kafe tady je, hele, co klidně dám. Ježišmo, nevím, bude zítra blbě. Ty jo, mohl bych se ale ohřát. Jo, no, to není moc dobrý. Stále to nejde, defikátore, ale tak to děláte blbě prostě. To není možný, aby vám to nešlo. Viděli jste to přesně tak, jak jsem to říkal, defikátore, slyšíš mě? Haló? Co tady dělá ten? Je to? Aha, ten jsem přijedl jako. Já tady mám ještě rozesetý nějaký vojáky, to o nich ani nevím. Postav obléhací stroje. Na co? Ty tam se dostaneš už. Máš, musíme jenom zlikvidovat ty tady. Kdy bude 24 hodinový stream, no to snad. To by to jako nestačí, jo, mi chtěli říct. Nebo mi to zase vyžere. Mi to zase vyžere. Kdo co? Bidi. Mě to vyžere. Ne. Se vrátím PC nebo mobil, mě se zase na PC seká chat. Tak doporučuju Chrome, protože tam jsem ten chat neseká, teoreticky, to neměl by. Ale tady u mě se nesnížíš kvalitu, no. Takže, dát to problém. Nebo jsem tu, keď si hovoril, jako to má spravit, ale už má, nenapadá nic, co by tam ještě mal spravit. Nahoře. V těch optionech, v té disketě options Twitch integration musí mít ale zaškrtnutý defikátore. Tom options tam musí být Twitch integration musí být zaškrtnutý. On se vždycky, když spouštíš novou hru, tak se vždycky odškrtne, takže to musí být vždycky zaškrtnutý. A potom ještě v options odklikat všechny ty možnosti, které tam jsou v té záložce Twitch. Odklikat všechny možnosti a ty zprávy si nastavit, aby je tam nevyskakovaly to, že někdo přišel, použil tohleto, tak tam vždycky vpravo dole, jak je datum, na něj se klepne, otevřou se zprávy a tam je ozubený kolečko a dá se to tam všechno nastavit. Ha! Musí prostě fungovat. Jak to krav nezdává, just do it! Tak mu řekněte, jestli jste teď připojit na můj Discord do mý stream místnosti a můžeme pokecat. Můžete s náma pokecat. To nechápu, že hrajeme tak dlouho tady tu hru, ty. Taky nechápu. Když už jsme jasný vítězové, tak nevím, proč to tam ještě jako nějak zkouší, o něco nevím. Jo, tam jsou ještě ty hrady. Uvidíme. Já už tam jedu. Malincí cute panáčci v akci. Jak to, že jde, ještě nespíš? Jak se ti líbil obrázek s kolou, dobrý? Jsi mi vlastně psala. Jaký obrázek? Tu tady ještě zlato, no to si děláš prdel. On jde po zlatu, on nechce vyhrát, on jde po zlatu. Vlastně vytěžím všechno zlato, co teď v té hapě. Ne, tak zlato to je netěžší, co můžeš natěžit, že jo? Co se blbý schání? Počkej. Hele, koho ti vedu. Děkuji. A teď. Nesmíme k tomu hradu, prostě. Ten je docela natuněný. On v tom něco má, že jo? On to má nějaký ty... A je, fakt bož. On to nespadne. Počkej! Tady jsou ty. No jasně. Jo, cítil, vyžer si je. No jo. Tak tě pěkně proklepnou, no jo. Ale to dáme, Výborně, kleště. A to čím ze všech stran. Nemají. Nemůžou mít. Jsou na lodích, kde ve prostřed. Ale to není královraždy, že?
AD, D přišla a já se nemusím dívat na něj. Protože tma, jasný jo. Víme o co jde. Musí spadnout. To prostě spadne. Dejte to. Ty au. To bolelo. To bo... Nešahaj na mě. Tak to jsou ještě ty nevytěžený tyjo, ty, ty keře s těma bobulama. A to vypadne docela natuněně. Ale Jíčko, jak tě tu, proč, proč má si ty tu kšilt? Kšilt. Protože mu hrávlo. To je dobrý důvod. Tak to si ještě, jako, to si ještě jako probereme tohle, jo? To si ještě probereme. Kupujeme pěkně na kobereček, jako pěkně na kobereček. A vysvětlit jako vaši situaci. Tak jsem si dovolil pár šestiček. To je Twitch Integration zaškrtnuté a už jsme to aj zkoušeli vypnout a zapnout, takže to je všechno zaškrtnuté. V datum ozvěrzi obkolečku jsme zkusili různé kombinace a stále nic. Proč to nelívnou, ty lidi už nemůžou nikdy smít, ne? Ha, hurá. Konečně první. No, tak už nevím. Vypiká to, ale nevím. To je divný, to už nevím. Já nevím, si přemýšlím. Tak kouknout na fórum, Bifika tady koukni na fórum, OpenRCT a zadej tam. Not working. Bot, ne to je blbot, to tam to není úplně, no to je bot jako no, je to bot jako bot. Tak, tak jako už se vzdají, nebo jako co tady budeme do dne dělat? No, jeden se vzdál, ale ostatní furt se říjí. Kolik je hodin? Ježišmarjo. Ta hra mohla být tak o hodinu pokračí jako. Chci si s náma tady potom ještě povídat? Já, klidně. Jo, já jsem si toto ETS-ko, víš. Takže když se projel, to je vidíš můj skill. Už jsem viděl, jak ses tam vy to převrátil. Ale zrovna nemyslel, no. To je skill, ale se převrátit, ne? No, tak jako, a hele, skill je jezdit po dvou kolech, jako. To mít krfák. Víš, že to je strašný místo, jak to hraješ na té klávesnici, tak nemůžeš otočit tím volantem, jakože za ní úplně vemeš, jo? Přes ten force feedback prostě, jakoby, v té hře. Hele, to je divný. Zdejte to! Zdejte to! Hele, to je jednoduchý. Kluci, jestli mě slyšíte, jestli to nevzdáte, tak nebude ETS-ko. Fakt, já to myslím vážně, jo. Už se to Krafovi teraz aj tak nechce řešit, ale zkusím pozrieť na to fórum ještě. To se pozrieť. Krafovi se hodně věcí nechce řešit, ale já to v pohodě, já ho znám, jo. Tohle tam. Hurá! Hurá! Konečně. Hurá! Ty jo, byla ale dobrá bitva, jako. Já jsem hodněkrát na mále. Mockrát jsem se tady rozbil o pana Starhuntera. Žež, Maré, takových věcí tady, ne? Jo. Což jsme těch koní tady? Ty krásu. Jsi dobrý, já jdu tak jako lounu. Ale pohoda. Nádherná práce. Tady bylo ještě zlato, který jsem se nevšiml ani. Zlato, protože vás můžeme tu hru ještě spustit, jako no, vy si dáme chceš. Já to chci dotěžit, potřeba jenom chvilku. Jenom chvíličku.